Vítám opět u dalšího videa a dneska si zahráme hru, kterou jsme nedávno hráli, jmenuje se to Hill Climb Racing, kterou si dneska opět zopakujem a už to bude druhý díl. No a to znamená, že vám nechci do toho pustit, takže jdeme na to. No next. Tady v boku nahoře vlevo to máte napsané, tam máme i diamanty a dostali jsme až třetího levelu, koupili jsme si nějaké ty abdity, které použili, které jsme si vyabdytovali. A to máme to. Takže tohle se nám určitě jako nepovedlo, takže continue. A jedeme dál. Máme to nám větší, máme to sám 600 metrů, to už se vám říkám. Minulý video. Pojedeme rychle, to víme každý. Úplně šlapuje to první úplně vezi. Což to je? Co? Tak já jsem trochu přibrzdil. Určitě už nebudu. Продолжение следует...
musíme, nemůžeme brzdit teďko. Úplně furt prostě budeme brzdit. Tak tohle musíme zabrát. Pojď. Pětistovky. Nový rekord. Jsem opravdu rád. Tomu nic to říkáte. To převrátí. Vy to... Kamu to asi nevědět. Jdeme ještě k tomu benzínu. Je to, ne, proč je vracíme, ne? Ne, kámo, já už to nedám. Už je to tady pípa. No a jsme bez benzínu. Jsme udělat jako teď. Vykončili. No tak jsme udělali nový rekord. To je dobrý. No než my si znovu šetříme. To je fakt hodně. Mimochodem z této hry jsem se rozhodl udělat sérii. Pokud jste viděli minulou hru, tak jsem to určitě mrkněte, to fakt dobrý. Ale z Geometry Dash pokračovat jako fakt nebudem, to rozhodně nehodla pokračovat. Protože jak víte, jsem na tom noob, takže fakt na tom nechci pokračovat. Co jdeme? Jdeme úplně rychle, protože vám to dal až na to dvěze. Tak, zase si dáme takovou challenge, když se převrátíme na ten zadek, tak, to jenom zbrzdím, aby jsme se potom převrátili zpátky na to. No třeba jako teď, takhle. Musíme ještě s tím něco koupit tu motorku, to máme dneska v plánu. A budu doufat, že nám to dneska vyjde. Tak teďka jsme se obětovali na Filipa. To bych stihl sebrat tisíce.
co jsme se zabili. Vidíte ten obličej v té fotce? Cože? Budu si to moc vážit a zatím čau!